Spagnolo. Tak je to. Lok si si fáze, vlastně to bylo. No, ta kamera byla, ale to on to dál, kamera, ale. Tanec. Asi moc, no to jedno pole dál, to bylo kurva online. Ty. Takový San Martin, trošku ještě o to jedno pole, ty. Ale to chodit nebudu. Erik se rychle smívá, viď? Jsme tady, já nevím, 6 minut. Něco malýho. Slyšíš? Jo, své rýdej do